doufám, uvidíme, jestli to bude dobré. Tak doufám, že mi ten mobil nespadne. No. Nesmím povolovat břicho. Dobře, u něho jde něco vidět. No. No, uvidíme. Tady nech mě. Ty kouši. Ty chuj, ty mě s páskou kolem pupku, vole. Mobil přelepne. Tak co, když není GoPročko, GoPro kamera, tak to jsou už mobil. Drž hubu. Koko, jsem to tak. Je benzín? No tady je ještě studený. Teď zrychlení z nuly, jo? Úplně nějaké to má zrychlení na tuto. Byli jsme 70 po rovince, jo? Já bych vám přilepil mobil k tacháči, ale to by bylo hovno vidět. 70 jsme jeli. Ale fest, velké zrychlení, jako na pítla. Tak jedem, počkejte. No šada faka. No znovu, počkejte. Ale jako natočil to je, vole, to je masakr. 70 po rovince, jsem ještě nestál, jako, jak to mobil neměl generál, ten teda, ten fik neměl generál, tak to je tak 60, tě, 70 pěkné. Někteří mi normálně nevěří, že Simak už jejich dokázal maximálně tak, že nějakých 65 nebo kolik to říkají, to turovali a můj mi jede 70, no. A to nekecám, jako, já bych to radši natočil, že? Chce podle auta zjistit, kolik přesně bude, tak ať může přeměřit. Hada, faka! Co to kurde? No já jsem tam tu rychlost děbl, vole, bez dvojky. Já jsem kokot, že? Chce je pěkně trošku, bo. Ale nechce nějaký chytat, to je trošku jako, mě u něho sere, jako. To roztlačíme, no. Zadriftujem, jo?
trošku jako udělal a prdel jako jo. A jedeme jo. Maximálka zpátky. Něco je s karburátorem, protože já když jsem normálně přece pustil plyn na maximum, tak to a pak jsem pustil spojku, jako pak jsem to pořádě a pustil jsem plyn, dal spojku, tak to udělalo, slyšeli se to, jsem pořádě a to dělalo. Výfuk se tady trošku smaží, se voda na výfuku, ke syčení. No. Výfuk trošku, no. To je normálně, ale trošku se to smáží jako. Ten výfuk musí dost horký být asi. Tak vidím, no. Slyšeli jste to, jak to driftoval. To má na tom, to je jako masakr. No, na to ještě jako to byla celkem prdel. Jde zase, že zastavit benzín, jo. Super, dobré. Dobré, no, takže to se upříště vás zase něco natočím a jdete s vámi. Mobil, já jsem měl předepení takhle v pasu, dívejte na to. Počkejte. Mobil. To mám přilepený, jo. No, v pasu, no. Ale... Takže, to s vámi loučím a příště zase natočíme nějaké video. Takže čau.